Digo yo, ¡la esquí! Mario, už času máme, jo? Bloky, dobře, skvěle, gaus, skvěle. Dáme ještě goly, otočíme to, pojď, Bani. Dáme gol, dobře, pojďme, výborná gaus, super, Tigis. Pojď zase, pojď Adrar, máme dost času, pojďme, dáme ještě gol. Já se ševou, jdem nahoru. Dali. Jo. Daleko. To je škoda, ty vole.